litry medicíny. 4 litry medicíny. Cože chceš? Řekni to ještě jednou. 4 litry medicíny. 4 litry? No ale jakou medicínu? Tu, co je nejlepší, když někdo hodně těžce stůně. Když někdo hodně stůně? Hmm? To je fakt. Když je někdo zdravý, tak nic nepotřebuje. A nač má ta medicína být? Na všechno, tak na spalničky, proti kašli, proti komárům. Nebo když si někdo zkazí žaludek, nebo na špinavý nohy, nebo když mu pecka vleze do nosu. A bylo by taky prýma, kdyby se s ní dal leštit nábytek. Ale nesmí moc zapáchat. Všechnu medicínu dohromady, Pipi. Je to nebezpečné, představ si, co se může stát. Nic se nestane, všechno vyleju.